Zdravíčko přátelé, vás vítám u mého dalšího videa. Myslím si, že v poslední době spousta měst zaznamenala nový obchodní řetězec Action. Je to něco zase jako jak Pepco a Kik a tak dále. A objevila jsem tam celkem zajímavé věci, konkrétně make-up, který jsem si říkala, že je fakt jako za pár korun a musíme ho tady otestovat. Plus ještě teda nějaký vychytávečky, prostě všecko otestujem. Fakt je to hodně a myslím si, že jsem za to takhle dohromady dala asi 600, což jako v make-upovém světě je opravdu hodně nízká cena za takovou hromadu věcí. No prostě jsem na to zvědavá a snad to dobře dopadne. V každém případě mě nezapomeňte se na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček a nějaký milý komentář a jdeme na to. Nejprve bych začala s úpravou obočí. Tady máme takovýhle celkem dost pěkný set. Mám tady i lísteček a vždycky vám budu říkat, kolik co stalo, pokud teda na to zrovna nezapomenu. Tady tento set stál 47 korun. 47. Ale co musím říct, že mě fakt hrozně pobavilo, je výběr modelky na ten, na tu ukázku toho obočí, protože ta slečna tam má to obočí úplně strašný. Ona ho tam má jenom ten začátek a zbytek ho má jenom domalovaný a prostě, no jako, já neříkám, já sama mám hrozný obočí, ale přeci jenom nedělám modelku na obočí, že jo. Tak. Je tady takováhle fajnová miniaturní pinzeta, doufám, že bude ostrá, že bude dobrá. Já jsem člověk, který miluje hrozně dlouhý pinzety, protože mi se to dělá úplně nejlíp. Takže jsem si zcela jistá, že mi to tou malinkou úplně tolik dobře nepůjde, ale určitě na cesty budu využívat, pokud bude teda dobrá. Jo, je dobrá ta pinzetka. Teď se vezmu jedno z těch holítek a tady doladím takový ty věci, co se mi úplně nechcou trhat. Jediný, co mi vždy chybí u těchto holítek, tak je to, že k nim nejsou náhradní vyměňovatelný ty žiletky. Jakmile se to otupí, tak už to můžete vyhodit a zase je to takové plýtvání. Zčísnou bočko, přemýšlíme si je třeba nějak zastřihnout, abych to jakože otestovala, ale nevím, jestli na to mám odvahu. Dobře, na tohle úplně nemám odvahu, tohle necháme tak. A jako se dá to moc hezka, nemám tomu co vytnout, obzvlášť teda jako za ty peníze. Hádám, že asi můžeme rovnou přejít k make-upu a jako první tady máme pomůcku, konkrétně 5 v jednom Beauty Star multifunkční make-up brush pro perfektní look. Na to to vypadá fakt dobře, já tady takovýhle věci mám strašně ráda a měli jsme i něco takového z AliExpressu, ale ne tak pěkně vypadající. Je tady takovýhle štětec, asi bych ho použila na make-up, takže ho použijeme na... No a z druhé strany, tu jsou teda štětečky a dívejte se, to je úplně skvělý. Fakt jako je normálně... Fakt jako je můžete normálně vytáhnout. No a pak tady máme rovnou korektor. Celkem dost světlej, co jsem překvapená. A jsem vážně zvědavá, jak bude ve výsledku vypadat. Korektor stál 30 korun, 31. A tady ten set těch štětců 52. Jinak všechno je to vegan. Tak jo, jdu na to. Nedá se mi to vůbec špatný. Ale to uvidíme stejně až po delší době, jak pořádně třeba zaschl, jestli nějak se slívá a podobně. Trošičku mě ale mrzí, že tam neměli přímo make-up, to by bylo celkem dost fajn. A bohužel tam ještě neměli pudr, to mi taky celkem chybělo. Ale mám štětec za 31 korun. Štěteček je velice jemný, hlavně aby pak z něj nepadaly štětiny. Ale fakt je jemňoučkej. Jdeme opět k obočí, tentokrát na líčení obočí samozřejmě. A to tady máme, jediný bohužel, co tam měli, tak je tady tato tuška na obočí, která ani si úplně nejsem jistá, že půjde k mý barvě. Ale budu věřit, že jo, že to bude dobrý a že si když tak nějak poradíme. Ta tuška na obočí stala 18 korun. A jinak jako tuška má všechno, a jinak teda... Ta tuška má všechno, co je tak třeba, ořezávátko vlastní, kartáček, fajn. No, hodně barví, hodně, hodně. A myslím si, že i hodně snadno se bude rozmazávat. Ta barva je hodně teplá. A malem bych zapomněla, ještě jsem si tam koupila štětec na obočí. A ten stojí 20. A tím malinko dám do pořádku tu tušku. Je to takový hrozně rozmazávací. Ta tuška se mi nelíbí vůbec. Ale tak berme to pozitivně, zatím je to první věc, která stojí jakž tak za prd. Jdeme dál? To obočí je nějaký moc divný. Vezmu si nějaký štěteček z těch malinkých a začistím tím obočko. Tady ten je trošku takový zešikmený, to hádám, že asi bude chybka, ale
přežiju to. A přešla bych na líčení očí. Paletek stínů, tam je celkem hromady. Ale já jsem to chtěla mít všechno tak nějak k té jedné značce, což je tady toto, to Max a More. Pak tam byly ještě jiný značky a bylo tam i třeba, myslím si, že Max Factor a tak, což to jsou značky, které já absolutně teda nemusím. A tak jsem to chtěla vybrat teda k tomu a tak jsem vybrala tady tuhle srandovní paletečku a tady tuhle takovouhle úplně klasiku, co si myslím, že se tím nedá nic pokazit. Tady tahle stála 80 korun a tady tato 25 korun. Ale jinak si myslím, že až na ten vtipný tvar, tak vypadá celkem dost hezky tady tahle paletka. Až na to, že je hodně do růžova, takže si myslím, že to nějak zkombinuju dohromady, že hlavně udělám něco hnědýho a pak tam tipnu i něco jako růžovýho a ještě nevím, budu dost improvizovat. Většina je třpitivá a dva jsou matné. Vůbec nevím vlastně, co mám dělat. Protože pak zase za takový paletky, kde jako... Oni jsou moc hezký, ale... Co s nima? No, vezmu si tady z tý malinký ten matnej hnědej stín. Pěkně to barví. Tak zatím furt jedu tím stejným stínem. A, to vypadá celkem hezky. Zatím to vypadá celkem pěkně. I když teda si jsem zvolila takovou kombinaci, že absolutně nevím, co pak jinýho tam použiju. Asi bych mohla použít tady to Glam Fire. Na tom štěci to vypadá moc hezky, ale teda moc se to nechce nabrat. A že by to taky barvilo se zvolili líc nedá. Spíš takový jako lehký shimmer. Ale jinak absolutně to nic nedělá, to tak prstem. Tohle je hodně na prd. To je tak pro děcka. Zkusím tady to Party Vibes, jenom dát malinko odlesk do středu. Ale dávám velké naději v tady tento stín. Tak doufám, že mě nesklame. Asi jo. To jsem neměla vůbec brát, tady tu paletku. Tato paletka je úplně zbytečná. To mě, kdybych udělala celý look jenom tady tímto, tak udělám podstatně líp. Tady tato je fakt hrozná. Teď lituju toho, že to mám prostě na oranžovělý. Vůbec jsem nic takového nechtěla dělat. A myslím si, že malinko asi to dám pryč, protože toto se mi fakt nelíbí. Ale všimněte si, že fakt je to hrozně všechno takový do tepla. Do teplé, hnědé, až červené. No prostě vracím se tady k tý malinký. To za 25 Kč je snad nejlepší. No a přihodím k tomu asi tento úplně světlej stín. Ten dám tak do koutku. Na stíny vám už prdím a jdeme na linky. Teda musím říct, že z těch má taky to celkem dost velký strach. Tenké oční linky v Peru stály 27 korun. Já si nemůžu pomoct, ale strašně nesnáším tady tento způsob balení, protože reálně, kdybyste fakt akutně potřebovali si koupit nějaký make-up, tak fakt k tomu potřebujete nůžky, jinak to z toho nedostanete. Já měla blbec radši vzít ty tekutý. Dobře, budu se soustředit. Nevšímejte si mě vůbec, jdu si udělat linky. Na těch stínech to nepadá špatně a ani se to nerozpí. Ale on je to celkem dost velký kapitel a celkem dost blbě se tím vykresluje ta špička, ten ocásek. Ale fakt takhle na tom víčku už to není tak vybledlý. Takže to trošku se tomu malinko omluvuju. Teď tady mám jednu frajeřinu. My už jsme něco takového testovali ve vychytávkách z AliExpress. Jsou to magnetické linky a řasy. Takže to znamená prostě, že tam máte nějaký magnetický linky, ty přijedete přes ty normální linky a pak na to přiděláte ty magnetické řasy. A než se si stám, možná mě trošku malinko dráždí ty linky, co který mám teďka na očích. Tady tahle sada stála 60 korun. Ale nejhorší je, že jste si nemohli vybrat, jak vypadají ty řasy. Takže já vůbec nevím, jak vypadají. Nevypadá to vůbec špatně. Ale bojím se, že to bude mít hrozně výrazný ty konce, to budu muset nějak určitě zastřihnout. Máme tady kleštičky, těch to už mám asi 50 a nevím, co s něma. A teď tady jsou ty linky. Těch se teprve asi budu ultra bát, jestli na ně nebudu mít alergii. Nechat pořádně zaschnout a teď teda ty řasy. To je prostě klasika, řasy a na nich je několik magnetek. A jdu to zkusit, ale já si myslím, že budou hrozně velký. Nějak mi to nedrží. Jako takhle drží to. Není to špatný. Myslím si, že ty, co jsme měli s Ali, byly podstatně lepší. Tady tohle má takový hrozně tvrdý ten základ a fakt mi to tady vyčuhuje. A já to nemůžu mít prostě až tady. To by zase vypadalo taky hrozně blbě. Takže jedině udělat to, že fakt ustřihnout jenom kus
a mít jenom takovej ten ocáseček, chápete? No bude nám to muset stačit takto. Ale ještě na vteřinku oddělám, mám tady totiž řasenku. Takže pozor, máme tady volumizing řasenku. Obal té řasenky nevypadá vůbec zle. Kartáček je takovej, není to můj styl, asi takhle vám to řeknu. No, je to taková decentní řasenka. Neurazí, ale taky mě osobně to nenatchne. Kolik jsem za ní dala? Maskara pro objem 34 korun, tak... Samozřejmě je to furt dost nízká cena, že jo? Ale já mám úplně slepený razy od těch linek. Mně přijdeš ani nejde poznat, že jsem si vůbec nějakou řasenku dala. Až teda na ty spodní řasy. Dám ty magnetické řasy. Zatím musím celkem pochválit ten korektor, protože se mi nikam nezalívá a zatím pěkně drží. A většinou se to celkem dost rychle projeví u korektoru. No teď je čas trošku vykonturovat obličej, dát mu trošku jako života a barvy. Máme tady duo, bronzer a highlighter a pak tvářenku. Tvářenka stála tuším... najděte to, když to tam mají napsaný pod práškový ruměnec. Stálo 25 korun, duo stálo 36 korun. My projdeme samozřejmě na bronzer. Úplně za mě to není zrovna žádný rodeo, tady ten bronzer. Je hrozně moc světlonkej, což ano, můžeme to svíst na to, že ne každý chce výrazný kontury a tak, ale na rovinu, já taky nepoužívám nikdy úplně extrémně výrazný bronzer, jenom ho vrstvím. Ale tento je až moc světlej, že skoro vůbec nejde vidět. Jdeme na tvářenku. No ta je podstatně víc pigmentovaná než ten bronzer, což bych třeba jako úplně prohodila. Jdeme na tvářenku. Ta není teda taky úplně zrovna převratná, ale rozhodně mám k tomu větší pochopení než k tomu bronzeru, protože u rozjasňovače je opravdu málo lidí, co si potrpí na výrazný rozjasňovač. Jde se na předposlední věc a co nám tak nějak zbývá, tak jsou rty. Já jsem si vzala krémovou rtěnku, tady tento odstín, který mi přijde takový jemně dohnědá a myslím si, že to je takový trošičku v mým stylu. Nemá to absolutně a absolutně vůbec žádný pach, což je fakt zvláštní. A já vám nevím, přijde mi to jako když jsme v jedných vychytávkách z AliExpressu zkoušeli taky nějakou rtěnku, vypadala původně trošku do hněda a pak byla do oranžová, přesně mi to přijde úplně stejný. Akorát teda tahle je trošičku možná míň do oranžová, ale i tak je furt do oranžová. Nebo to přijde jenom mně. Jako takhle, hodí se hodně k těm stínům, bych možná řekla. No a poslední věc je fixační sprej, který taky stal fakt jako pár kaček. Fixační sprej 40 korun. Tam je hlavní, aby byl příjemný, protože já většinou jako úplně taky neumím tolik recenzovat, že jo, fixační spray, tam je to většinou o tom pocitu a o tom, jakou to má střičku, protože to je úplně základ. Pokud má fixační spray špatnou střičku, tak prostě vám to zkazí celý produkt. A co si budem, třeba já hlavně používám fixační spray z toho důvodu, že mi to je příjemný na obličeji. No, dělá to celkem velký kapky, ale jinak střička je příjemná. No a už mi zbývá jenom udělat nechtíky. Já jsem si tam teda vzala tady tyhle dvoje. V podstatě jsou to asi ty úplně nejobyčejnější, jaký můžou být. Ale taky vypadají nejlíp. Mělo by tam být 24 nechtíků a s lepidlem. A už teď mi tam celkem chybí jedna úplně pro někoho možná zbytečná věc. Ale to, že tam zezadu na těch špičkách není číslování. To z toho důvodu, že někdy je hrozně těžký rozlišit velikost. Protože oni jsou si někdy hrozně podobný a pak vám najednou chybí nehet a vy nevíte proč a máte na jednom širší nehet a na druhým užší. Máme tady takovýhle malinký lepidýlko, to ale já dneska nepoužiju. Já použiju tady Nice. Hlavně nechtíky odmastit a jemně zdrsnit pilníčkem. Úplně mi nevyhovuje tolik ten jejich tvar. Ten tvar, který se přímo přilíhá na ten nehet. Nejsou vůbec na těch nechtech pohodlný. A fakt jako moc to zmačkává. Nevím no, přemýšlím, jestli si to vůbec dávat i na druhou ruku, protože prostě představte si, že vám někdo takhle pořád mačká prst. Tak takhle přesně to cítím. Celkově nevypadají vůbec zle, ale nekoupila bych si je znovu. Jak bychom si to zhrnuli? Ty některé produkty byly super, některé byly dost slabý, ale pořád poměr cena výkon je dost dobrá.
Tam už je to jenom o vlastních preferencích. Musím říct, že opravdu jsem čekala o dost větší zklamání. A nemám ani ten pocit, že bych vyhodila peníze. No nic, a to by bylo teda pro tohle videjko všechno. Já doufám, že vás bavilo, že vás i třeba pobavilo, že vám zkrátilo dlouhou chvíli. Nezapomeňte mě v každém případě sát na mém Instagramu a zanechat tady odběr, ozvoneček a nějaký milý komentář, když to znáte. A celkem bych si ráda v komentářích přečetla, jaký dojem na vás tady tahle kosmetika udělala, jestli jste něco zkoušeli, nebo jestli máte v plánu něco vyzkoušet. A já se na vás v každém případě budu těšit zase příště. Mějte se krásně. Vaše Evžu.